Šumperku rozšíří zimní stadion, chystají rekonstrukce dalších sportovišť, začne pracovat městský architekt. Radnice také jedná o vybudování silničního obchvatu města, má navázat na už započatou výstavbu obchvatu Bludova a Chromče. Je klíčové pracovat i na obchvatu města, protože po ulici Jesenické nám projíždí každý den cirka 17 000 aut, proto jsem velmi rád, že na moji písemnou žádost zareagovalo ředitelství silnic a dálnic, že po dohodě s ministerstvem dopravy již bylo schváleno zpracování technické studie pro obchvat Šumperka. Významnou investicí, která začne už v měsíci červnu, je přístavba a rozšíření zázemí zimního stadionu. Je to zamýšlená třetí etapa jeho rekonstrukce a měly by zde vzniknout šatny a zázemí jak pro mladé draky, pro mladý hokej, tak i pro mužstvo draku, které hraje první ligu. Za náma je tribuna Sever, ta samozřejmě přijde celá kompletně zbourat s tím, že místo ní tam vyroste nová betonová tribuna. V zázemí té tribuny samozřejmě bude rozcvičovný, posilovný, šatny. Bude tam samozřejmě i část na regeneraci a to všechno v rámci nějaké klubovny. Město mělo přislíbenou dotaci od Národní sportovní agentury, ta ale nakonec padla. Náklady teď vyšly na necelých 53 milionů korun bez DPH. Tuto akci jsem rád vysoutěžila místní firma. V případě této stavby je opravdu specifická ta situace, že zde bude probíhat hokejová sezóna, takže my v následujících dvou letech se vždy musíme vejít do té přestávky, aby jsme tuto stavbu během této doby stačili provést. V areálu Tyršova stadionu pokračuje modernizace haly Věry Čáslavské. Došlo už na interiéry, včetně nového povrchu pro míčové sporty, osvětlení a dalšího vybavení pro sportovce i diváky. V dalších dvou etapách dochází postupně k exteriérovým úpravám objektu. Již bylo provedeno zateplení jedné strany fasády, ale to probíhá zateplení čelní strany objektu, včetně rekonstrukce venkovního prostranství spojeného s posezením v předzahrádce a v restauraci. Tato etapa by měla přijít zhruba na 4 miliony korun. Na Tyršově stadionu dochází v posledních letech k obnově venkovních sportovišť a další rozvoj se tady plánuje. Po rekonstrukci třetího fotbalového hřiště a hřiště s umělým trávníkem došlo i k úpravě travnaté plochy mezi prostoru mezi oběma těmito hřišti na další tréninkovou plochu pro více sportovních oddílů. Město počítá se zadáním studie rozvoje Tyršova stadionu. Studie by měla stanovit jasné specifikované cíle, kam se mají sportovní aktivity ve městě směřovat. Nejen sport, ale i kultura je nedílnou součástí zdejšího společenského života. Jsme velice rádi, že se potvrdila správnost našeho rozhodnutí v oblasti transformace městské knihovny TG Masaryka. Její pobočka Sever, která sídlí v klubu důchodců, se téměř po dvouleté pauze způsobené covidovou pandemií konečně rozjela naplno. Vylepšení se má dočkat i mateřská knihovna TG Masaryka. Radnice pro ní žádá o evropskou dotaci. Mohli bychom získat peníze na novou střechu se solárními panely a na úpravu půdního prostoru, kde by mohlo vzniknout pracoviště pro digitalizaci dokumentů a knih, školící místnost a zázemí pro lektory. Šumperku se kvůli dochované architektuře přezdívá Malá Vídeň. K dalšímu urbanistickému rozvoji má tady přispět nově zřízená funkce městského architekta. Samozřejmě pan architekt bude k dispozici i občanům, to znamená, kdo bude mít nějaký záměr, ať už se svojí budovou, nebo bude mít třeba i tip pro zlepšení veřejného prostoru, tak bude moct tyto věci konzultovat s panem architektem, stejně tak, jak s ním bude konzultovat i vedení města, aby ten veřejný prostor byl kvalitně zpracováván. Lepší služby pro obyvatele i návštěvníky Šumperka zajišťují chytré technologie. Patří mezi ně bezhotovostní parkovací systém, včetně mobilní aplikace. Napravo od vchodu do radnice najde občan digitální úřední desku, ve které může získat veškeré informace související s agendami úřadu a s tím, co potřebuje vyřídit. Na úřadovně v Jesenické ulici jsme instalovali elektronickou poplatkovou pokladnu, na které jsou občané schopni zaplatit jak místní, tak správní poplatky. Úřady, kulturní instituce, parky, pěší zóna a další, to jsou místa v Šumperku, kde mají lidé každý den k dispozici zdarma internet.
Od roku 2019 budujeme ve městě hotspoty neboli připojné body na internet, díky kterým jsou schopni občané na jednu hodinu zdarma se připojit k internetu. A takových míst už je dneska ve městě na 30 a plánujeme nadále rozšiřovat tak, aby tato služba byla dostupná opravdu každému.